Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Tentokrát mapa opatství a dost nezvykle pro mne tank 1390, konkrétně AMX 1390, což je velmi známé francouzské osmičkové lajtko. Já tenhle ten stroj mám v garáži strašně dlouho, respektive nějakou dobu jsem jej neměl, protože jsem jej prodal, pak jsem se k němu zase vrátil. Uvědomil jsem si, že to není vůbec špatný tank na plnění individuálních misí, ale jak to jenom říci, je to prostě stroj, ke kterému já mám x výhrad. Je samozřejmě skvělé, když si takhle přijedete k Pershingovi a vyplácáte do něj dva náboje ze zásobníku, no ale když jste předtím stříleli a špatně stříleli, tak najednou vám už žádný nevyzbyde a doba přebíjení je ukrutně dlouhá. Co se tam stalo, v podstatě jsem nenajel na ten střed, jak bývá zvykem, protože tam jela jenom samotná T-54, zatímco u nepřítele tam jeli tři tanky, 1390, T-44 a Pershing. Zkrátka to byla síla, kterou bych nepřepral, nakonec Artina pomohla. No a tak jsem se tady usídlil nakonec na tom středu za cenu zničení naší devítky. Možná jsem to asi mohl zahrát lépe, možná jsem mohl tam mít. Nevím, těžko říct. Tak alespoň tady něco udělat. Co máte v 1390? Máte velmi dobré lajtko z hlediska kama. Je to maskování, má 1390 skvělé. 90 mm dělo je skvělé, co se týče alfy. 240 na jeden náboj a 6 nábojů zásobníků. To je prostě paráda. Jenže podívejte se na tu hrůzu. Kolik ran různě neprobijete. Prostě do devítkového bečeta, cože. Zkrátka tohleto se mi třeba s takovým bulldogem by nestalo. Prostě nestalo. Ať si kdo chce, co chce, říká, ta alfa na 1390 je skvělá, ale podívejte se na lightku, jak brutálně dlouho to zaměřuje. Jenom se pohnete a už se vám to celé rozměří. To je prostě něco, na co nejsem od těch Američanů zvyklý. Jak T-71, tak Bulldog, tak T-37. Ano, z T-49 jsem na to opravdu zvyklý s tou houfnicí, že je takový problém se zaměřením, no, ale musíte skutečně doměřovat a to mě vždycky na 1390 se vadilo, takové ty střely za pohybu. Jako trefovat za pohybu v 1390, já si připadám, že nejsem v lightku. Jinak samozřejmě odkážu vás na svou recenzi 1390, kde jsem k ní možná trošku kritický. On je to v podstatě light tank damage dealer. Ten zásobník je v podstatě brutální. Když si to vezmete 6 nábojů po 240, to máte nějakých 1460. Říkám to správně? 1440 poškození. To je samozřejmě všechno famózní, ale Bulldog má zásobník na 10 nábojů po 150, takže 1500 poškození. Ano, samozřejmě šance, že neprobijete některou z těch 10 střel je větší než u těch 6, ale zase když se podíváte na to chování děla, tak u 1390 je to docela katastrofa. Dalším problémem je pak nabíjení. To je v porovnání s Bulldogem rozhodně horší, rozhodně delší. Sklopení děla Bulldog také v tomhletom ohledu vítězí a to pořád se bavíme o 7 a tady 1390 je 8, potkáváte prostě jenom 9, 10. Bulldog může být v podstatě takový falešný top tier mezi těmi 8, třeba tam dostanete 2-3 8 a jste tam se 7. Podívejte se, já dingnu i prostě Artinu. To samozřejmě u Bulldoga, respektive u 1390 také můžete být ten falešný top tier, také můžete potkat třeba 2-3 9, stejně jako je tomu tady lepší matchmaking, co si budeme nalhávat, lepší matchmaking prostě s 1390 nedostanete. Proto také můžu říct, že ubylo 5 minut a mám nějakých 2600 nastříleno.
ale ten čas, který strávíte tím přebíjením, mimochodem otázka počtu munice, podívejte se po 6 minutách a já mám nějakých 15 nábojů, takže to je také dost velký problém. Samozřejmě takovéhle situace milujete. V lightku, kde je to 11-8 nebo to je jedno 11-10, 11-11, zkrátka když už máte hodně velký prostor, jak operovat na těch mapách, tak si to užíváte, to je celkem jasné, zvláště s plným zásobníkem u 13.90. Já zatím 3 kily, vyřídil jsem tam předtím to sučko, také jsem ho jednou dingnul, nebo jednou netrefil, samozřejmě neklidné ruce udělají také své. GV Panther, pro toho jsem si došel, ten vůbec neměl šanci vidět, že po něm jdu a k tomu ještě vystřelil, takže to už bylo opravdu otázka toho, abych si důkladně zaměřil. No a teď co udělám, já si nebudu přebíjet. I když zase na druhou stranu asi bych mohl, teď už bych měl nějakých 10 vteřin od začátku nabíjení, nějakých 15. Kdybych se tam zastavil, toho Lightwhitea bych asi zastihl nakonec s plným zásobníkem, ale přesto, proč to riskovat, on vyjede proti mně a co já udělám? Samozřejmě ta mobilita je perfektní, ale Bulldog je ještě rychlejší. Sklopení díla je také to, co mě hodně trápí u 1390. Člověk, který je zvyklý hodně hrát s těmi Američany, tak to prostě jen tak neskousne. Na něco si zvyknete a tady to samozřejmě byl lucky shot a to lightweight, co si budeme nalhávat. Nevím, proč jsem to řešil takhle. Teď už vím, že jsem se chtěl despotnout, ale zase ta doba míření a to nemám zrušeného žádného, já nevím, střelce nebo jednou velitele, tak i tak to strašně dlouho trvá. Samozřejmě teď už přes automatiku, to už mě vůbec netrápilo, ale ten neměl šanci přežít, leda by mě detraknul, ale mám ještě opravy. No a 49 skončila dělem S75. Tabulka je na první pohled u 1390 v oblasti taková chudinka, ale nakonec to bylo pro superkravaťáka s tankistou hrdinou. Dalo by se říct konečně, ale já jsem dlouho nehrál s tímhle tím strojem, pak skutečně jenom kvůli plnění individuálních misí. 3347 poškození, 5 kg, 1285 základních expů v devítkové bitce, chtěl by se říct i v uvozovkách, protože tohle to je nejideálnější stav, jaký můžete v 1390 dostat. A pak je poznat, že když máte ten prostor, tak s 1390 můžete také nastřílet hodně poškození, hodně poškození. Třetí tabulka, 25 výstřelů, 21 zásahů, 16 průstřelů. Ze vzdálenosti vyšší než 300 metrů to bylo pouze za 13 poškození, takže většina na blízko, tak jak by to s lightem asi mělo být. Nakonec jsem tam ještě vystřílel nějaký ten gold, protože neměl jsem docela zásobníku APčka, takže jsem přebíjel na gold. Nějaká malá asistence, i tak 17 000 kreditů vyděláno. Takhle si to umíte povodit, určitě jsou hráči, kteří s 1390 umí neskutečné věci, na druhou stranu dost z nich vozí v 1390 full gold, takže nějaký 248 mm penetrace s lightem, to se pak hraje také úplně jinak, když jim nevadí, že jsou například 100 000 v mínusu, i to se prostě stává, není to výjimkou, tak ať si tak hrají, já skutečně nemám zájem prohospodařovat kredity, byť samozřejmě si je mohu nahrát nějakými prémiovými tanky, ale na to tu 1390 mám zkrátka málo rád, protože prostě je tady pro mě ta skvadra jiných lightů, kteří se chovají lépe. I ten T-54 Lightweight nemůžu na ten stroj říct příliš negativního. Mně se s ním hraje dobře. O Bulldogovi jsem mluvil už nesčetněkrát, stejně tak o té 49. Byť ta je trošičku úplně mimo tu větev těch lightech, to je takový speciální tank. No, 1390, určitě tam potenciál je, určitě když ji nakrmíte goldy, tak budete hodně úspěšní, byť automaticky to neznamená, že budete úspěšní, přece jenom musíte ty lighty umět a musíte je umět trošičku uchopit, ale pak samozřejmě 1390 může teprve řádit. V tom porovnání podle mého úplně neobstojí, ale to je samozřejmě názor jednotlivce. Schválně mi můžete do komentářů napsat, jak na vás působí 1390 a jak na vás působí v konkurenci těch dalších lightů na 7. 8. týru, budu na to samozřejmě zvědav. Dobrá, tak to bylo úplně všechno, já doufám, že se vám replay líbil, pokud ano, budu rád, když dáte like.
nebo budete toto video sdílet, případně dáte mému kanálu odběr, no a já se budu těšit do dalších recenzí, návodů nebo replayů s vodka. Mějte se.